Zdravím vás všechny u videa ze hry The Division 2 a dneska si ukážeme tak trošku něco jiného, než asi čekáte. A nebudeme začínat nějakou misí, nějakým kontrolním bodem nebo nějakým prostě střílením obecně, ale podíváme se, ukážu vám jednu fintu. Pokud řešíte problém, máte málo věcí, budete nabrat lepší gear, tak jedna z dobrých cest, co jsem tady objevil, jako dělám si iluze, není to žádná světoborná věc, jak třeba nějaký glitche, ale jedna věc, která by někomu mohla třeba uniknout, je to, že se vám vyplatí obsazovat kontrolní body, takovýhle body. A řeknu vám proč, z jednoho prostého důvodu. Vy obsadíte kontrolní bod a máte tam pak tu zásobovací místnost, kde jsou všechny ty suroviny, materiály a taky ty větší bedny, ze kterých padají normálně kusy vybavení. A to zase záleží podle levelu, že jo? Mně třeba padají teďka už jenom modrý nebo fialový. Jsou 23 level. A právě jsem objevil, jsem zkoušel včera a dneska, tak každý den se můžete, jako vy prostě portnete se do toho místa, do toho kontrolního bodu, já jsem tady jsem to vybral, takže se portnu sem. Portnul jsem se semkať. Tady zalezu do té místnosti s tím zásobováním. Já nevím přesně. Je, jo, tady. A vidíte, tahle ta velká bedna se nerespawnuje. Ale tyhle ty ostatní všechny můžete vybrat znova. Takže vidíte, zácná věc zadarmo úplně. Tu. A tady modrá věc. Pohoda. A takhle to funguje se všema těma kontrolníma bodama. Já jsem to včera zkoušel, neměl jsem ještě tohle to projítý. Tady tu část, tady jsem neměl ten kontrolní bod a tady tuhle tu. Měl jsem jenom tady tyhle ty kontrolní body tady v té části. A měl jsem z toho proplnej inventář. Měl jsem nějakých 55, 650 věcí. Takže si to můžete spočítat, že se vám to fakt vyplatí. Tam to ukážu ještě, tady ty dva si projdeme aspoň. To fakt, tady ty body už, co jsem teďka prošel, ty dva. Jeden jsem prošel mimo kameru, abych si to zkusil, druhý teďka už na kameru. Teďka bude třetí. Všechno funguje. A včera jsem ty bedny vybíral úplně všechny a dneska jsou tam zase naspawnovaný. Takže si je můžete znova procházet. Máte vždycky ty dvě s materiály a pak tady dvě s vybavení. Což je super, jo, a teďka mi padlo tady vojenský AKM-ko. To je úplně pecka s vysokým poškozením. Masakr, jako fakt, fakt pěkný, tak se to vyplatí. Ještě šli jsme sem, tady jsem ještě nebyl, takže můžu sem. No je to prostě paráda, co k tomu říct, no. Jako tohleto se vyplatí, pokud háníte nějaký lepší gear, nebo třeba čekáte na bonusy, nebo na sadu, tak tohleto je určitě jedna z věcí, které byste neměli opomíjet. A to skočit si semhle pro věci. Tady je nějaká osamocená bedníčka. Taky vyberu. A tady... tady by měly být. Jo, tady je ta zásobovací místnost. Zase modrá věc. Tady nějaký materiál. Tady modrá věc. Tady bude materiál. Paráda. Další bod prolutěný. Ještě můžu vzít... to já vím. A tady ty čtyři, a tady já to se vyseru už.
Vezmeme to pěkně zprava doleva a vlevo jsem se díval, že máme popravu. Tak hned splníme pak ten event popravy. My jsme si zachránili ty příslušníky divize, kteří bojují po našem boku. Tak, tak, tady se musím zorientovat trošku. Tady je jedna na komponenty. Tady je to zásobovací místo, kde jedny komponenty, druhý komponenty nebo výrobní materiály, jak chcete. Tady kusy výbavy. Paráda, MPX vzácný. A takhle prostě si nafarmíte hrtě věcí. No nevím, myslím si to, fakt jsem to včera tady tu oblast celou kompletně prolutoval. A jsem začínal jenom s věcma na sobě, co jsem měl. Takže nějaký kolik, 7 věcí v inventářu. Ke konci jsem měl skoro plno, no, 56, 57 tak nějak. Dokonce, jo, tady další. Paráda. To mi padlo poprvý snad, tady ta L86. No a tady máte takhle jednu bednu hned na začátku a pak tady máte ještě zásobovací místnost. Takže některé ty body jsou fakt jako výživný. Některé ty kontrolní body mají dost výživný loot. Ty vole, vidíte to lidi? Tohle to se mě stalo poprvé asi. Mám tady high-endovku. To je masakr. To jsem dále nečekal. Jako, high-endovka mě ještě takhle z bedny nepadla. To je skvělý. Sice jako poškození malý, ale uvidím. No, kadence je obrovská. Bonus by byl dobrý, kdybych splňoval tady tohleto. To zatím nevím, to pak udělám taky video a řeknu, když bude potřebovat někdo víš míň nebo víc, tak podle čeho se orientovat, čím to vedat nebo naopak snižovat. Ale jako super, už se dostanu i k high-endům. Což je teda jako fakt skvělý. Hlavně bych to nečekal ani. Tak, tady máme kde tu mít. To budu muset podívat. Protože některé ty body úplně nepamatuju. Některé ty body jsou takový prazvláštně organizovaný, takže je chvilku trvá, než se v tom zorientuju, než najdu to, co chci. A člověče. Protože jsem, jo, tady je to, většinou je to hnedka poblíž, takže člověk nemusí nějak moc hledat. Tady v tom troši ztratil na moment. Tak. Máme zase fialový rukavice, takže paráda. A jandovku potom hned padla fialová. Skvělý. Velkem silná M1Ačko. Tak, teďka si označím už popravu, kontrolní bod. Vybereme tu zásobovací místnost a jdeme na popravu. A teda doufám, že se mě to podaří splnit. Když nevím, co děje, protože normálně hra mě jede přes 110 FPS. A teďka ničeho nic, prostě tady s tím zaplým OBSkem, tak mě valí na nějaký 58, někdy jsem viděl, že to droplají pod 50. Nebylo mě jako čím to je, nevím proč to dělá. Nemá to k tomu žádný důvod, prostě pak vypnu OBSko a najednou rázem skok na těch 110.
Jako asi je tady nějaký blok v procesu, nebo nevím, ale... Dopádně, když to bude, to zkusím vyřešit, ale jinak se na to vykaždí. Prděl, to nechápu. Další high-endovka. To je skvělý prostě. Že teďka jsem vám ukázal ještě víc, než jsem chtěl. A to, že ty bedny mají fakt vysokou šanci na drop těch nejvyšších kvalit. Takže rozhodně, pokud chcete nový gear, tak tohle to běžte udělat. Zaberte si co nejvíc kontrolních bodů, prostě který budete mít dostupný, tak okamžitě berte, jak si je odemčete. A potom každý den si to můžete chodit prolutovat. A jak vidíte, tak stačí 23 a už vám padá dost těch žlutých. Neprošel jsem zdaleka všechno, co mám odemčený. Žlutá. Dvě žlutý. Dvě high-endový věci, což je jako fakt skvělý. Tady cvičná střelba. Dobře, no já bych radši půjdem zabrat ten zásobovací zhoz. To je takový atraktivnější. Zásobovací zhoz má víc do sebe. Jo. Pěkný. Tady jsem to vlastně ještě nelutil, no. Takže tady to můžu rovnou taky prolutit. Je modrá. Je paráda. Není to žlutá, ale... Jde to. To je zásobovací místnost. Tady tu si vzpomínám, že jsem včera bral úplně... naživo. Dneska je to zase respawnutý. Ale teďka budou zase jenom modrý. Tady už jsem dostal dost dobrých věcí. Takže jo, tady máme prostě... ukázku toho, že ty všechny bedny se spawnujou znovu, každý den. Akorát tady tato je jakoby vázaná k tomu questu, že zaberete kontrolní bod, jdete do místnosti, prolutíte. Tady ta bedna vám dá nejvíc, ale taky se nerespawnuje. Nebo nevím, jestli se nerespawnuje třeba za týden, nebo za nějakou delší dobu, to nevím. Ale... každopádně pokud... chcete rychlej gear, tak tady ty bedny se spawnou každý den. A každý den můžete mít čerstvý zboží. Já se omlouvám, když to možná chcípnu, uvidíme ještě. Ale právě to, že ta hra nejede na těch 60 aspoň a dropuje to i na 40 a míň tím OBSkem, tak mě působí problém pak při zaměřování, protože se kolikrát přestřelím, že přejedu tím mířením a netrefím po borce tak, jak bych chtěl, na přesně to nezamířím. Uvidíme. Já doufám, že to půjde. Ty kontrolní body, teda kontrolní body, tady ty zhozy, bývají právě dost náročný na to, že se musíte co nejrychleji zbavit těch nemáků. Jinak by mě mohli pěkně sundat. Mohl bych tady pěkně rypnout. A doufám, že se z toho nějak vyčeš. Vidíme to na auto. Jdeme pozabíjet, hej. Detecting additional hostile contacts. Dobrý. Jdem přebít. Po celkem rychle do toho. Já
štále vzadu, ten... Dobrý. To bychom měli. Teď rychle vybrat. A předjít. Supply drop claimed. Detecting additional hostile contacts. Ne. A jo, něco jim beru. Takže to nebude tak hrozně. Fuck. Kurva, já tady asi rýpnu. Tak nic no, to je na hovno, že jak si naběhnou, tak se pak nemám kam skrýt. To je na hovno, to přijdu a ten zo. Nevadí, seru na to. Ty zody se celkem rychle respawnujou a to přežiju, když nějaký nezískám. A já tady mám, aspoň v projektech myslím, že mám, já se musím pát do projektu prvně. Tady máme Federal Triangle. Zásobovat spojenecký bot a zkat bedný techniky. Tady je co? Zásobovat kontrolní bod v Constitution Hall. Dokončíte aktivity v Constitution Hall a získejte bedný techniky. Je to tady zachraňte rukojmí kampusu. Kampusu, darujte batohy, to už můžu. Tak jdem darovat batohy. Nevím teda, který z toho budu darovat, ale asi... Já vím, asi daj ten. Tady darujte rukavice, bez všeho. Agent, we got a project ready for completion at the campus. Sice nevím, jako jestli jsou lepší, já to prvně projedu a sice je lepší, co je horší, a nasadím si. Tady sice má to víc zbroje a tak, ale zase ta modrá má 13% účinnosti vůči lidním nepřátelům. To taky jako hodí. Ale zase, jo, rychlejší regenerace zbroje, vezmem. Určitě beru tuhle. To je účinnost lehkého kulometu. Taková zbroj, zdraví přizabití, ta dovednost. A, tady nevím. I když. Možná jo, možná bych vzal tady tuto. No, sice mě to rozháže ty statistiky, ale nevá. No vůbec ničemu nevadí. Ochrana před nebezpečím a šance na kritik. No, přesnost zdraví. Přesnost. Šance na kritik zdraví. Já bych dal asi do toho. Máme účinnost zásahu do hlavy. Jo. Vezmu, uvidíme. A ještě by to chtěl nějakou modifikaci tam. A do toho asi žádnou nemá.
Tady, já tady už mám ten nejlepší batoh. Modifikace. Prodloužené trvání krvácení. No, můžeme to tam dát. Rukavice. Kost. To zase do hlavy. A to je, co jsem tam kdy nasadil, ale... Já bych to teďka zase přehodil. A dál si dám tohle. To je hodně lepší. Tady máme co? No, jako celkem dobrý. Celkem dobrý tohle účinnost zbraně. No, zvuče lidi na přátelům. Ta účinnost zvuče lidi na přátelům bude ponížená teď. Ale zase účinnost zbraně, to beru. A jednak taky vyšší zbroj daleko. Beru, určitě to beru. Protože... No, určitě nechci. Útočná systémová modifikace. Nemám, tak musíme nějaký nabrat. Účinnost pušky. Jo, tak to akorát prohodí, no. Šance na kritik, 605 zdraví, radši zdraví. Takže účinnost pušky bude furt. Ta mě zůstane zachovaná. Je super. Tak já se podívám tady na tu zbraň, kterou jsem našel. No, spíš tato je dobrá. Vojenský AKM-ko. Plus 20% kapacitě zásobní. Každý 5 metrů vzdálenosti od tebe poskytuje dvě k útočnosti zbraně. No, tak to je skvělý, to beru. A nebo M1920. Plně, to je dilema. Ale spíš tady to vojenský AKM-ko. Ten vektor je hodně slabý, no. Ten mrad nebude. To vojenský AKM-ko vypadá líp. Aspoň doufám teda, že bude. Jde si na to vzhled. Nás optimální dosah, účinnost zásob do hlavy nechcu. Ne, jak to, že nemůžu. Větší zásobní. To mě tady bude chybět celé. To teda nevím, to bych se podíval ještě radši do výroby, jestli nemůžu něco udělat s tím zásobníkem. A tady ti darujem. Zásobit kojenecký bod. To je zásobit kontrolní bod kampusu. To je hotovo, zásobit 50 jednotkama kontrolní bod v kampusu. Tady zachraňte rukojmí v kampusu, dobře. Tady Constitution Hall. Technika SHD, 4 bedny. Ještě jednu aktivitu a zase 50 zásobování. Ve Federal Triangle máme 2 bedny a 19 zásobování. Jo, tak to by šlo. Tady je Federal Triangle. Tak se jdem podívat rovnou a vystřelíme ty svině, které mě zabili. No, prvně mrknu teda sem, jestli nemůžu nějaký ten lepší zásobník. Thank you.
obávám se, že to asi bude mimo míst. Tak. No a teď jak se dívám. Tak bych mohl zásobník na tu M1912. Uvidím, já ho vyrobím. Uvidím, jestli to bude. Ale tady mám zamčený ten skill. Takže bych si radši... To vojenský AKM-ka. I když mám menší zásobník, tak si je nechám. Ale je to s tím lepší. No to je špatný, to je blbej zásobník. To nebudu brát určitě. Come over here, agent. Take a look at what I've got for you. No, my tady máme holiče vlastně. Jo, my můžeme upravovat vlasy znova. Co mu dáme za účet? Tady ten bych dal. Za litr? Tak to ne, to necháme. Teď to nepotřebuju. Až nás to omrzí, dej ten vzhled. Jinak můžu jít tady na ten zásobovací zhoz. Doufám, že už to dopadne líp. Nerad bych zase přišel o ten loot. No tady jsem taky očividně ještě nevybral ty bedny. Ještě pár věcí takhle předtím, pak je tady dole ta zásobovací mít. O, paráda, rukavice. Tady co bylo elektronika. Tady bude octel, dobře. Tady, no ne, ne. Pěkný, ale celkem slabý už na to, co mám. Takže to si brát asi nebudu. No tady ne, my musíme zásobit ve Federal Trianglu. Tady v tom Constitution. Tam musíme udělat zásobování. A teďka teda ten zhoz, doufám, že se to povede. Člověk musí dávat bacha, no. Oni nejsou těžký, zabíjet jede celkem rychle, ale vyžaduje to určitou prostě míru opatrnosti. Ty brďo, ale to je silný jako prase. AKM-ko je silný jako hovado. A teďka bych měl být v klidu. Ty vole.
To je čuráček. Incoming hostiles detected. To je šikana jako prase. Ne, to si děláte kozí, to fakt nejde. Co to do hajzlu je? Kolik jich tam posílají do p***e už? To fakt není realizovatelný tady s takovým počtem. Tam do mě jebou sami granáty zápalný a tak. Já to mám udržet, to fakt nejde jako tohleto. To je nemyslitelný. No jedna bedna, ale to už taky za chvíli vyberou, než tam doběhnu. Zatím je dostupná. Ten sráč je dole. A... No to vypadá, že bych to mohl zvládnout, tady tuto bednu. Tak dobrý, tak 2 ze 3 to není tak špatný. Ale co jsem se díval, tak dostanete za to expu stejně. Ať vezmete jednu bednu nebo... Třeba 2, 3. Tak jasně. Loot máte jiný, protože vás o něco ochudí, když vám nějakou bednu ukradnou, ale jinak je to stejný. XP dostanete stejný jako odměnu za to sebrání z hozu. Já bych teďka šel teda sem. Potom asi vzít tu bednu tam. No a zásobovat ten kontrolní bod jeden. Dobře, tady se kousíček vrátit, protože jsem to přeběhl už. Asi tady vrškem bych šel, že mě to navádí vrchem, ne dolů, že bych měl jít do podzemí. Ale, co se tady děje, krucina? Tady je jeden šmejstovaný. Bych si ho ani nevšiml, kdyby tam neukazoval můj kompas. Jako, měl jsem trochu obavy z toho, jak teďka přehážu ten gír. Já jsem tam měl ty bonusy na lehký kulomety a takový. Ale... Chci říct, že prostě, když pokud lidi váháte, naberete si nějaký gear s dobrýma bonusama a pak třeba za pár levelů dostanete lepší gear, který má lepší staty, ale třeba horší bonus, tak určitě neváhejte vyměnit a radši jděte do toho vyššího levelu, protože pak víc vydržíte a dáváte i přesto větší damage. I
když si prostě řeknete, no bonusy budou mít asi větší váhu, tak ne, je to právě naopak a větší váhu mají spíš ty statistiky s tím vyšším levelem. Já jsem z toho měl obavy, ale prostě teďka, když vidím, jak rychle s tím AKMkem zabijím ty borce, tak to je neskutečný rozdíl. A jenom se těším, až dostanu nějakou high-endovou zbraň, ale s větším levelem. Hlavně vyšším poškozením. To jsem jako dostal. O, děláte si prdel. Jsme dostali něco jakoby informace vysokých cílů, nebo tak nějak to se to tam jmenuje. Tady máme speciálního bose, ze kterého tady jsou, že nám má padnout položky vzácného vybavení. Tak okamžitě dám. Ale nebude to jednoduchý. Bude to kurva těžký. Já musím dávat extra bacha, abych nechci. Jako budu ho dávat z dálky toho bossa, protože tam si netroufnu k němu přiblížit. Prostě nastavit běž a co nejdál si ho držet do těla. Jo, dobře, tady tudy to neprojdu. Já se musím kousek vrátit. Tady do ulice. Jo, touto ulici. Máme ho dostupnýho právě jenom po určitou dobu, takže to určitě jdu splnit teďka hnedka. Na nic se nesmí čekat. Jo, tam mě nic z oklína nespadne. Je teda ještě 300 metrů daleko, takže chvilku si poběží. Ale mělo by se to vyplatit, já jenom doufám, že tam nezdechnu, to bude hodně se. A že vy už ho dostáváme, už. A je to. Wow, to je fakt silný jako hovado. No tady se nám schovává. Oh shit. Ale dobrý, to byl poslední, takže se nám teďka doplní zase zbroj na maximum. A teďka mám celkem strach z toho. Bose tady. Kdy je poblíž, OK, OK. Obtížnost vysoká, no, musíme si s tím poradit, hold. Desátník Hatcher. Máme zlikvidovat cíl. Bylo nejlepší, kdybych si mohl zavolat ty posily, jak na ten kontrolní bod říct. A to se obávám, že tady nic takového nebude. To tam je napsaný Adamsova rota, já jsem četl rodina. To už vidím, mají kraví. Friendly control point nearby. Tak snad to půjde dobře od ruky. Tady je celkem prostor, tak se snad budu moc chovat. No, tady někde si musím pohlídat toho cíla.
jsem zvědavý, kde bude. No, hlavně to neuspěchat a nerypnout. Pěkně pomalu, v klidu. Cože, to si dáme na sebe, tady toto. Hlavně pěkně v klidu a nerypnou. A taky doufám, že třeba na 30 tak začnou padat ledy na zbraně. Protože to by bylo určitě pěkný, nejenom možnost, že si je můžete kupovat, ale i ta možnost je prostě nadropovat. Do prdele, ne, poser to. Neposer to a hezky v klidu. Je to naší do sebe. Teda. Já to chci pořádně naší do tebe. Dobrý, to bychom měli. To by bylo. Nechápu. Proč mě vždycky zmizne ten dron? Ty vole, no tak to bude masakr. Jako za mě Snyder, ty věžičko. Hobby. Jo, takhle to ještě nebyl ten desátní. Ten bude teprve teďka, no tak to se mám na co těšit. Toho se mám sakra na co těšit. A jako doufám, že to bude v klidu. Já se fakt jdu podívat, co tady mám. Já z toho možná vyndám ten slot, ono to možná dělá ten problém, protože nesplňuje požadavky. To asi bude ono. Někam teďka? Ej, jak si zasekl? Bojáme se na nový věci. Popadli. Jo, tady nic. Tady bude... Kuchátka nebo takhle šátek. Ten šátek je pěkný, ale to je asi lepší. A mně je to vzácný. To necháme na sobě. A
Máme i doplnění zásob, to se mně úplně nelíbí. Jo, tamhle je ten desátník Hatcher. This is worse than my old day job. Ne, mně se to nějak zaseklo. Dobrý, dobrý, už se to odseklo. Hlavně si hlídat toho blbečka. Rychle, rychle do něj. Paráda. Je to doma. Je to v klidu. Jsem měl nakonec větší strach, než to bylo. Než to bylo hrozné. Měl jsem z toho větší strach, než to bylo. Než jak to vypadalo. Nakonec. Myslel jsem si, že to bude horší. Ale je to v pohodě. Tam už nic není, bych řekl. Můžu odsud v klidu jen. Detected from the control point in proximity. No, my tady máme jak nepřátelský bod, jo? Tady, kolik to je ale level? 25 až 29. No, nevím, asi se tam ještě nebudu pouštět úplně. Jako přece jenom to není úplně safe. Nevím, co bych mohl splnit. A i tu popravu bychom mohli udělat. To by mělo být v pohodě. A tam to asi zapíchneme. Mám nahoděný, že ta epizoda už by měla být dost dlouhá. Takže jak splníme popravu, tak to zapíchneme. Doufám teda, že epizodu zakončíme úspěšně. Chtěl bych ho nějakého rukojmího přijít, a tak to kolikrát neovlivníte. No, kolikrát se ten event nastartuje a jste ještě třeba... nevím, 100 metrů odtud. Takže než doběhnete, tak jeden rukojmí je bezpečně mrtvý. A teď navíc... je to nějak zmizlo. No tak nic, tak jdem probednu techniky. Podíváme se, aspoň si ukážem, kde jsou bedny techniky a pak to můžem v klidu zapíchnout. A třeba na nějakou aktivitu narazíme. A já to mluvím a už tady máme aktivitu.
Ale to byla teda jenom taková obyč přestřelka. Já bych chtěl potkat radši toho World Bosse, se kterým jdou ještě dva fialoví. Vzácní. To by bylo aspoň zajímavý. Tak jo, tady je to takhle. Vyskočíte s tímhle dolů. Tady máte bednu. Bednu techniky SHD. Hup. Vyberete a je klid. A kde je další bedna? Já teď měl menší problémy slézt z terasu dolů. Ale všecko jde. Všecko se nakonec zvládne. Tady máme všechno teda asi. Tady máme ještě. Tak jdeme sebrat sem. To je ve Federal Triangle. Sebereme bednu tam. Friendly control point detected. To bude asi všechno potom, co chceme udělat. Se vám kolik je bodů. Se 7 000. Tady za to máme kolik? 37 000. No tak to je na stejno zhruba. A tady já bych řekl, že tady ještě někde jiný kontrolní bod poblíž, protože mi to hlásilo teďka, že poblíž kontrolní bod a toto je hodně daleko. Tak já fakt nevím. To budu muset něco někde prozkoumat ještě. Ono možná... Teďka dívám, ale bezpečně. Tady ten úkryt jsem si pobral, takže... Měl mít objevený všechno. No každopádně uvidím, třeba na to přijdu. Já se mě to ještě odemče. Jinak když osvobodíte dost právě těch kontrolních bodů a tak, tak už pak vám chodí i hlídky se zásobováním. Takže to tady fakt žije. Mně se líbí, že třeba jednička je takový mrtvý svět. Vy prostě i když to vyčistíte, i když všechny vystřílíte, tak je to mrtvý svět, protože se tam nic neděje. Potom zase do toho světa jdete, do těch ulic prostě vyjdete. A nic tam není. Zase akorát můžete na novo přidat animáky, to je všechno. Nic novýho se tam neděje. Tady prostě vyčistíte kontrolní body, tak se třeba odhlásíte, přihlásíte, nebo jenom chvilku jste v té hře a najednou vidíte, oni si mezi těma bodama nosí zásobování. To je prostě masakr. To vzali to fakt správným směrem, to vylepšování. Není to už takový monotónní. A ten svět tady působí fakt jako, že to žije. Tak ještě můžeme dát to. A to bude asi všechno pro tuhle tu epizodu potom. Protože už toho mám fakt... Jsme toho udělali fakt dost, nic než odkryl. Některé ty věci nevyšly úplně jak jsem si to představoval, ale... To se holt stává. O, on vybuchnul. Já jsem mu asi něco rozstřelil a on vybuchnul, tak to je pěkný. Bylo rychleji, než jsem čekal.
Vrdě, já jsem myslel, že to bude blíž teda. Na té mapě se to zdálo jako kousíček, ale tady vidím, že ta bedna je celkem hodně daleko. No nevadí. Máme půlku z toho pryč. To nejdalší přepadení. Brňá, to se nepovedlo. Dobré, dobré, to by šlo. O to? Jo. Je zase vyčištěno to de facto rychle tady s tím. To AKM-ko je neskutečně silný. To jako čekal jsem, že to bude silnější třeba. Ale ne až tolik. To je to fakt ohodně. Ale tady není... To je to, co jsem čekal. Jo, dobré, dobré. To je přelíst plot. A tady pak máte tu bednu. Ještě aj s bonusem. Tak, dostane se pěkně ve noci. Jinak já vám už moc děkuju za sledování. Doufám, jestli tuhle tu hru užíváte a pokud ji hrajete, tak dejte vědět, jak se vám líbí. No, uvidíme se zase u dalšího videa. Někdy příště, uděláme se nějaký průchod, třeba hlavní místa a tak. Abyste si užili i něco z té hry. Já jsem říkal, že já jsem teďka dělal hlavně ty vedlejší, ty kontrolní body a tak, a to je furt na stejný brdo. No, vždycky přiběhnout, vystřílet, zabrat, vybrat bedny a hotovo, jít dál. To je furt to stejný, ty postranní mise, to je běž tam, pomož tam, tam to seber, tam to pusť, hotovo. Ale ty hlavní mise jsem zatím nedělal moc, možná jednu. A ty jsou pak zajímavější, no. Sice jsou pohodně další, ale každá je jedinečná. Jo, jednou díky za sledování, mějte se pěkně, užívejte si hru a čau.